Vážení diváci, dovolte, abych se představil. Jmenuji se Jiří Fanta a chtěl bych vám kromě sebe představit ještě novinku, která vyšla v nakladatelství Pragolán Jiřího Krause. Ta novinka se jmenuje Čtyři. Je to kniha, která pojednává o jednom profesorovi filozofie, který učí na univerzitě, a číslo čtyři v tom názvu znamená, že se jedná o takový anagram, to je totiž Pythagorovo číslo pro spravedlnost. A tu spravedlnost hledá právě ten univerzitní profesor, pokud se týká jeho bratrance, kterého omylem v uvozovkách zabil nepozorný řidič. On to nedělá teda jenom ze svého vlastního motivu, ale dělá to také hlavně kvůli lásce k jedné studence. Celá kniha je laděna pro a určena pro romantické duše, protože pojednává právě o této lásce, která je ovšem je poněkud komplikována právě tímto hledáním té spravedlnosti, té spravedlnosti podle Pythagorovy čtyřky. A když nakonec dojde k tomu, že se zjistí, jak to asi bylo, tak tam vlastně dochází k určitému zlomu ve vztazích i s touto studentkou, ovšem nezaviněnému, a celkem potom to vyústí v takový zajímavý závěr, skutečně romantický, tak jako asi by to napsal skladatel slavný Schubert, který napsal to dílo, které se nazývá Smrt a dívka. A profesor, který bere v úvahu teda to, že protože je filozof, že svět není jenom sama nutnost, osudovost, ale taky náhoda. A je to náhoda, která vlastně bere všechno. Bere všechno a jedině čas teda může tuto náhodu nějakým způsobem nahradit. Čili je to taková sázka v životě, hledání šancí, je to hledání i vlastní identity, je to taková sociologická sonda do života společnosti, protože se tam ukazuje, jakým způsobem bylo možno v současnosti získávat majetky a jakým způsobem bylo možno vlastně odstraňovat i nepohodlné lidi, kteří vlastně byli přítomni při těch všech privatizačních procesech. Ale to je spíš vedlejší téma. Hlavní téma je téma toho vztahu těchto dvou vlastně nesourodých bytostí vzhledem teda k věku, protože ten pan profesor filozofie, antické filozofie a té studentky, protože tam je velký časový rozdíl mezi jejich věky. Takže je to opravdu takový nesourodý vztah, ale nicméně myslím si, že si dobře rozumějí. Přeji všem teda čtenářům příjemný zážitek při čtení této knihy, která je kromě romantiky je i napínavá.